Dárek Párek, diváko, já vás vítám dalšího rá. Dneska tady máme třetí díl ze Shakes and Fidget privátu. Rovnou jdeme na to, jak jste si určitě všimli, tady level 605, což je o nějakých necelých 400 levelů víc, protože jsem tady dost hrál za kamerou, byl dokonce livestream, na kterém jsem hrál za tenhle účet, takže myslím, že by se mohl dát pár dalších podzemek. Věci mám zase lepší, aspoň myslím, a mazlíčci, ty jsou na tom hodně dobře, protože minule mysli mi nějak nefungovaly a teď už se mi nějak, nevím, teď už fungují prostě. Takže když se kouknu, tak se to přidává rovnou po třech, takže stačí dát jedno cukrátko a rovnou to dá jakože za tři. Takže já to tady všem dám a děkuju vám za počet zhlédnutí. Počet lajků u minulého dílu, je vidět, že tahle série je fakt úspěšná, ještě vyberu pevnost, tam moc nepokročila. Ale to snad nevadí a já už bych se asi vrhnul na ty podzemka, protože tady chci dneska pokračovat. Tady 13. patro, tam už jsem tady to nemohl dát, takže teď ho dám už v pohodě komandéra. Na čtyři rány, a je to úplně v klidu všechno. Hrubián hanebný. Tak kolik mu beru? On se strašně hodně vyhejbá. Jo, ale když mu dáme jednu ránu. Takže další, už to budu přeskakovat. Ben Utrhovec. 385. Další hotovej. Pak je tady Honza Smluvař, jo, jasný. A jak se bude dařit teda tady? Tak je v pohodě. A už jdu na 9. Motušobuškem, dobře. Tak je v pohodě a teď už jdu na bose, Jan Kladivář, 400. Takže taky v pohodě zvládám. A teď, když jsem se vzpomněl, tak by jsem tady zmínil cech, který se trošku rozrost od minulého letplay, trošku dost. Pár lidí mi tady psalo, jestli to, mám tady sice nějaký pozvání, ale pár lidí mi tady psalo, už se ji přidali, takže super, můžete taky přijít, luxikan.cz fans. Určitě můžete poslat tady v poště, mi můžete poslat žádost, jmenuji se tady luxikan.cz. Jsem na 2000. pozici, na které to bych se chtěl trošku zapracovat na té pozici. Ale ještě když tady otevřu cech, tak dneska jsem omylem šel tady na demonický portál a porazili jsme dalšího. Takže super a teď jsem dal tady zapnul nájezd další. Ale to je v pohodě, když jsem tam jenom já, tak zatím to dáváme a vyberu. Jo, a ještě bych tady zkusil demonický portál. Jinak ty houby, já jsem to tady mám trošku špatný rozlišení, takže já když to tady dám, tak ty houby se každý den doplňujou, jinak goldů mám hodně. A co obste? Jo, bestia, stačí mi jedna rána. Tak jdu hrbatá zombie, wow. Tak. A teď jdu teda na východeros, Robert Bečkolok. Tak to už zase trošku proklikám, levák hrůza, Péťa pasák, co dál, Holundor, ty vado, to už jsou docela silný, jako drako ohrožovatel, pak tady má zázvorová slepíšice, pak je tady královna matka, pak je tady mini pudl, jinak mimochodem tady to poslední podzemko, má už 20 podlaží. Horský jezdec. Teď už to jakože sotva dávám. Protože sice jsou to 400, ale Joffrey král despota. A to už nedal. To musím dát ještě. A jo, dobrý, proklikal jsem to. A pak je tady padouch pohodář. Ten by asi taky ještě šel. Jo, šel. Kousek Brigita. A tu už asi nedám, co? Nebo dám, když tady pár houbiček do toho dám. Když to trošku proklikám. 3 miliony a nic nezbývalo.
Ptá se, jo, dal jsem jí. Super. Sněhulák a stínový vlk. O, toho taky nějaký štěstí jsem měl teď. Jak moc levely mi to nepřidá, pak tady to prodám. A moc levely mi to teda nepřidá, pak je žena v rudém. Jinak server máte v popisku videa samozřejmě. Můžete si taky zahrát. Žena v rudém, tak to už nedám. To už nedám, to je trošku hard a... A já se tady kouknu na ty věci, a já se všechny prodám. Si najdu nějaký nový epiky, zase za kameru, protože ta, to není zase tak moc zajímavý. Aby jsem to, no uvidíme. Tak tady to vylepším kovárnu. Sice se tady nedá útočit, trošku škoda, ale nevadí. Nějak mohl bych zkusit tady podzemku pro mazlíčky. To se dá? No, dá se tady útočit. Co, dám to? Nedám ho, sakra. Kde jsem zkusil třeba, kde je nejvysoký level, tady třeba zkusím. Ono se automaticky ten level zvýší, takže je to docela easy. No a vidíte, znova už jen nakrmit nemůžu. Jo, zase dal jsem znova, úplně v pohodě. Já už tady mám zase napřed. Takže já bych to dal třeba do toho. Ne, v pohodě jsou ty mazlíci, takže to taky je to. Chci znovu vodu. No. Tak to je jedno. A teď by jsem teda tady věž zkusil. Nebo stěný podzemko. Omylem jsem tady šel do východy Rose. Jednou jsem porazil. To taky by mohli zabojit. Když tady dám... Aha, dvakrát. Aha, tak sorry. Když dám východy, tak tady to... Tak mám trošku se vylepšil hrdiny. Takže třeba teď jsem ani já nemusel být, takže já bych jsem tady zkusil ten východy Rose a až pak by jsem se vrhnul na věž. Jo, tak teď už jsem byl potřeba i já, takže to není tak lehký. Ale myslím, že bych se mohl dostat tam, kde jsem normálně, že já to takhle trošku rychlejš proklikám, protože to jsme viděli, aha, horský jezdec, ten už. A ten už, jo, dal jsem ho, super. To je zase o kousek. Byl i předtím, i v normálním podzemku. Kašlu na to. Teda nějaký věci. Ty, co jsou pro mě, ty by jsem asi vyhodil. Já si to zatím všechno nechám, nemám plný inventář, protože to by se dalo použít na hrdiny, že jo? A když se kouknu tady na věž, tak Barbar, tomu dávám ty věci, když si dělám nový, tak ten má věci úplně v pohodě, super. Pak tady je magický Marek, ten nemá nic extra, vtipná Gunigunda. Pak je tady, no a všechno jsem samozřejmě levely vylepšil, teď akorát mám nějaký nový. Aha, nemá nový. Tak v tom případě by jsem ukázal takové mé vylepšení. Tak, já tady mám takové vylepšení, že když vlastně se stáhnu autokliker, který je dobrý na ten privát, když tady podržím, tak mi to nakliká trošku levely, akorát jsem si to nastavil moc rychlý, takže já to trošku zpomalím, nebo mnohem lepší. A já to tady, když držím tlačítko, tak mi to samo tady naklikává a je to mnohem rychlejší než normálně. Takže jo, mám to vylepšený, teď tady magický Marek, to taky jde. A u Gunigundy, já jsem předtím měl 500 a to jsem měl ten autokliker nastavený ještě rychlejš. A nějak jsem to bugnul, že jsem měl vlastně úroveň 500 a ta Gunigunda byla na 523 asi. Protože původně jsem chtěl dělat už ten let's play v 500, ale pak jsem si řekl, že je to hned. Takže úplně v pohodě jsem to vylepšil na 600. Že už tady posledního hrdinu a už mám taky vylepší jednýho, takže já tady můžu vypnout autoklikr. Tak a už by jsem šel na věž, takže jako první tady máme Perníčka, žijící pan Perníček. Takže to jsem dal v pohodě, jenom tady v tím. Jako další je tady zelená vílá pytilka. What? Takže taky s Danem Bartou, nebo jak se vyslovuje. Jako další je tady Cinvalida, taky v pohodě. Jako další je tu neškodný média, dobře.
zase stačil Dan Barta. Tak tu máme Vílu květu. Vodě. Nějaký Wolverine, tady jsem dostal. Já to prodám, váleční. No já to všechno prodám, pak si nějaký věci získám. To je docela v pohodě. Tak všechno prodám. Jinak mimochodem, teď je Epic Weekend na normální příkovi, takže já si budu natáčet další cosplay. To vyjde někdy asi potom privátu. Chci trošku střídat ty videa. A já jdu tady na další věž. Zubní víla. V pohodě. A už teď by jsem to tady trošku překlikával. Ošklivé kačátko. Co dál? Tady nějaký zpěvák. Trilkující ptáček. Tady nějaká další víla. Dobromyslná víla. Jako dál je tady nějaký Mowgli, dobře. 11. věž, nebo 11. patro, už poražený. Zpívající knedlík. V vodě. Je tady nějaký kašpárek. Pravačka, dobře. Pak je tady nějaký kocour divnej. Šklebící se pačka, dobře. Zatím pořád stačí jenom tady Barbar Bert. Takže v pohodě ambiciozní žába. Jako dál je tady Pinokio. Jako dál je tady, jsou tady víly nějaký třikrát tři přání. Jsou docela dobrý názvy. Pak je tady kocour v botách, samozřejmě klasika. 18. podzemí, 18. poschodí, takhle doraz kanasů. Pak je tady, co to sakra, poslední zíral. Počká, co se děje? Jo, žádné místo v inventáři, chápu. Kouknul by se, jestli nemám nějaký věci tady pro magického Marka. 740, to je lepší. Nevím, proč mám místo rukavic. Dobře, pak je tady všechna tady 760. No, to si nechám, mám tam i drahokam. Jako dal ten náhrdelní špatná třída, jo, válečník. Co toho, 760, 909. Musím tohle. A to je asi všechno, takže já to všechno promažu. V pohodě, moc nových věcí jsem teda nezískal. Průzkumníka už prohlížet nebudu, to je docela jedno. Na co získám nějaký věci, úplně v pohodě. Tak vyberu a jdeme na další věže. Poslední zíral. To ale a zatím je to všechno v pohodě. Králík a nevím. Nestihl jsem, prostě to budu rychle proklikávat, to je docela jedno. Je to pořád easy, takže zatím to není moc zajímavý. A červená karkulka samozřejmě, jo, krvavě červená karkulka. Co dál, co to je, zase sněhová vločka. Pak je tady nějaká hvězdný tolar. Pak je tady děvčátko se sirkou. Ledová královna nebo je cokovýho, no samozřejmě dobře typu. Možná protože už jsem v té věži byl tady. Špatně vychovaní chlapci. Tak je tady koza s rybou, co? Jehník a rybůlka. To už si nepamatuju. Pak je tady Donkey Shot. Jako další je tady nějaký Allahu Akbar. Pouliční zloděj s opětem. Zřejmě to se všechno prodám, úplně nezájem. Tak a můžeme jít dál. Takže dole je tady Alenka v říši divů. Pak je tady nějaký velikonoční zajíček, Bumblebit nebo něco takového. Pak je tady dynamický Petr. O, pak je tady hloupá princezna, samozřejmě. Pak je tady požitkový závislák. Jako další je tu amnazie zbyovka. Pak je tady neužitečná zvířata. Pak je tady nějaký Vajda, Humpty Dumpty.
Zatím používám jenom tady Barbara Berta. Král Bratka. Pak je tady Sandman. Aha. Už přecházíme k nějakým Marvelům. Petr nebo Pavel. Pak je tady nějaký strašák. Jo, samozřejmě, pěkně jsem to řekl. Přesně. Zrcadlový blázen, samozřejmě. Tři čuňci, tři malá prasátka, jasný, plný inventář, prodám. Tak jako další je, tři malá prasátka. Pak je tady husa, nějaká hlubá husa. Pak je tady prostý zloděj kuřát. Jako další je tu Baba Jaga. Pak je tady Merlin. Půlka věže pročištěná. Pak je tady Julio a Romea. Princ v pasířové kabáti. Nějaký přerozdělovač Robin. Jako další je tady nějaký Ali louskáček sezamu. A už je potřeba i magický Marek. Císařovi nové šaty. To je se dobrý, no, tady ty názvy. Hlupoň. Jako další je tady Jeníček a Mařenka. Pak je tu Zlatovláska, Medvědí děs, aha. Zase prodám. Tak a 57. podlaží patří Medvědímu děsu. Pak je tady nějaká India, Pokerontas. Pauza, hardcore výslovnost. Dále je tady masový vrah Muč, nevím. Pak je tady ta Popelka. Už tady byla, ne? Hloupá princezna, nebo co? Pokouzelný džin. Jako další je tady Bronicorn. Pak je tady Peřin Baba. Dobře, v pohodě. Pak je tady Mizer. Jako další je loupežník Chmeloklops. Super. Jako další je tady osnatý lev. Jako další je tady malá mořská vinice. Co tam bylo, sakra. Jako další je tady Prince Charmin. Pak tu máme Bof Wolfa. Teď je tady Petr a Vlk, úplný inventář. Petr a Vlk. Pak je tady krásná princezna. Jako další je tady neohrožený poutník. Pak je tady Sněhurka. Tady je Sněhulák. A už máme 3/4 věže pročištěný. A zatím je to, stačí Dan Barta. A co je tady dál, teda Bratr v chlastu. Co je dobrý názvy, no, to je fakt super. A Král a Artur. Co to je, sakra? Biggie Sack. Jako další je tu Krysař. Na 80. podlaží je Týpci ze země Oz. Super. Ne, spadl server. A jdeme dál. Týpci ze země Oz teda. Pojď. Pak je tu Little John. Nějaký Santa, velikonoční zajíček. Že je nějaký trošku popletený, ale v pohodě. Medvědí medolub. Pak je tu Šrek. Tady už
třeba magický Marek. Takže už to přestává být tak moc easy. Ano, už je to i na Markovi. Jako dál je tu Rubezaho. What? Teď zase stačil Barbar Bert. Pak jsou tady ty tři hladoví medvědi. Pak jsou tady tři jehňátka, sedm rukojných. Co? Ejej, sedm trpaslíků, dobře, teď si pamatuju. Jako další je tady vážený drakoběc. A 91. podlaží už oslík otřese. Pak je tady počítač na kuchu. Pak je tady veselý drak, plný inventář, dobře. Takže už naposled vyčistím inventář. Veselý drak. Pohodě, ale už dost ubírá. Pak už se dostáváme do posledních podlaží. Jako dál je tady střapatý Honza. Taky jsme ho dali. Jsem ho dal. No vlastně dali, protože nás tady víc. Děda Mráz. 96. Tady je pár snů. Pořád stačil Barbar Bert. To je fakt dost easy. Tři duchové. Ještě jsme to dali. Pak je tady ospalá princezna. Tak co? Se kouknout, kolik ubírá. Ale magický Mareko zase stačí porazit. A já zatím nic nemusel dělat, ani tady jdu vtipná Gunigunda. Co se špatně čte. Nanobotická kaše. A teď se blížíme na bose. O, nějak... Rapunzel. Dobře, jdeme na něj. Ale toho nechci přeskakovat. 398. To bysme jako měli dát. Možná bych to zrychlil, aby to nebylo tak nudný vlastně. Ale nechci to zároveň přeskakovat. Už je to nuda. Dneska příští souboj. A ten už ho dá Rapunzela, protože tady nemám příští souboj. Takže lučišník ani nebude potřeba, ani já. A dám ho i takhle, takže v pohodě. Yes! Věž pročištěná. Super. To je to, co jsem dneska chtěl udělat. Ale ještě bych se tady vrhnul do trošku jiných tady podzemí. Čekat, vyberu. V lepším pokladnici, ta se vždycky hodí. A teď by jsem teda se pročistil i věž. A zbývá tady teda Východeros. Ten by jsem chtěl porazit v příštím díle, to je můj cíl. A když se kouknu do stěnýho podzemka, tak nedám ho teď. Nedám, nevadí. Tak mohl by sem třeba zkusit tady 13. patro. Tady s mýma hrdinama. Jo, to ještě půjde, že jo. Třeba to prostě jak potřeštit. A třeba v offscreenu, nebo pokud možno na livestreamu, by sem pročistil tady ty ostatní podzemka, které jsou fakt easy. Protože jsou fakt easy. Jo, tady už na bose a na kladiváře. Jo, a ani jsem já nebyl potřeba, takže v pohodě. A ještě by jsem tady dal třeba cirkus. A zbytek by jsem udělal třeba v offscreenu, protože to už není taková zábava, že jo, protože to už samozřejmě dám úplně v pohodě. A tady to už můžu jen tak proklikat. Aha, plný inventář, takže nemůžu. A už by se ten díl pomalu ukončoval, protože už je docela dost dlouhej na Let's Play ze Sofa Game. Ale je to privát, jasně jsem musel počítat, že jako kolik mám minut. Já to teď tady mám 27 minut zhruba. Takže dodělám cirkus a už by jsem to pomalu ukončil. Cirkus je pročištěn.
tak tady to prodám, takže možná by jsem dal nějaký livestream v blízké době. I když je trošku problém, že musím ho dát až po tom, co vyjde tenhle split. To nebyl takový přeskok. Takže líbilo, nezapomeňte dát like či subscribe, můžete i sdílet. A já se s váma loučím. Čau, čau.